diváky mojho channelu. Já jsem TPR.cz a tohle je hra Wolfenstein, tady nádherným velkým napsaným. Je to myslím šestý part, nebo sedmý nebo pátý, nevím, okolo té šestky nějak se to bude pohybovat. Jinak, z minule jsme skončili vlastně ve stěně, dalo by se říct, nebo mě prostě zabili na žebříku, takže bychom se tentokrát to pokusili udělat tak, a jestli se objevíme tam na začátku, jak mě furt zabíjeli, tak to dám timelapsem, jen ať víme. Počkat, kde to jsem? Já mám jít teďka dolů? Ne, o tam ať jsem přišel. Tady, ale počkat, to zlato. Počkat, kde je to zlato? Tady je zlato někde? Nebo jsem úplně někde zmatený? Jo, je to zlato, ale... Počkat, jde to sem. Aha. Jo, to jsem tady, koukej. Jeden, druhý. A kde je třetí? Hm. Třetí, Lamere. Okej. To byla ta silná ochranka, která mě tady minule zabila. Ty tady děláš... Co? Wow, to je krutý. Dobře, necháme ho žít, chudáčka. No, žít ne, ale necháme ho na pokoji, víte, jak to myslím, snad ne. Jo, vezmu si tady tuto zbraň. F-ko. Jinak snad se minule timelapse podařil z Minecraftu. Nevím, nebyly u toho žádné lajky, jak jsem to tam dával, no to je jasné, protože počkat, kam mám jít. Nic nebude, protože to je jasné, že jsem toto, počkat, kam teďka. Tady do výtahu, tohle. Mírme někam dolů. Já nechci dolů, já chci nahoru. Ne, já někam cestuju, to nechci. Ne, kde to jsem? Ne, co tu dělám? Já to nahoru. Ne, já nechci být tady, tady to je zlé. Tady jsou, myslím, že nějaké divné laboratoře. Jo, to jsou laboratoře. Aha, tak já. Aha, já jdu tady. OK, to jsem dělala trošku nenápadně, ale... Mami! Já nechci umřít, Jdeme nahoru, hop. Go. Ne. To nejde. To je těžké. Ne. OK, kde jsem naposledy zase? Jo, to jsem tady, OK. To prostě celé proběhnu a celé toto. Všechny tady postřelím. Go. OK, já se omlouvám, že to teďka málo komentuju docela. Ale jsem do toho hrozně zažraný. Tak, ne, zase. Ne, to prostě nejde, ne. Už bych tu dal timelapsem. Mě ty timelapsy prostě baví, protože teďka nemám co říkat. Tak pojďte, nemám teďka vlastně co říkat, no vidíte. Na celý zásobník nezabiju ani jednoho. Neštvěte mě. Použiju můj super zbraň. Jo, vlastně mám bazuku, že? Proč jsem je nepoužil dříve? Co tady bylo? Asi nic, dobře. Aha, tam se schovat nemůžeme? OK, můžeme se schovat někam? Někam, co to bylo? Ti oči snajpeři jsou dobrý. OK. Ano, zabijte se sami.
umřete tam dole. Vážně se omlouvám, že to málo komentuju, ale prostě nevím, co by jsem k tomu říkal. OK, už jsem tady. Takže se postavím. Hezky si tady dřepnu. A teďka OK, teďka vzít toto. Ne. Toto vzít. Tam jeden. Au, oni vždycky tahle tak přeletí. Oh, ty svině mají, ale drsnou mušku. Ty jsi tam. Ne, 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 já nějak umírám. A to se mi nějak nechce líbit. Jsem tady v pasti. Aha, tam jsou ty svíňáci. Jdeme, pohybujeme se. Pojď sem, si tě killnu tahle. Umři. A ty taky umři. Já se omlouvám, že furt jenom říkám to umři. Počkej, zahrajeme si na to. Zahrajeme si na druhou světovou, jo? OK, všechno jsme tady dodělali. OK, granátka, ne? Nic. Počkat, tam někoho máme zachránit, že? Zajímavé, je tady, tu je věcí. A tu jsou granátky, které nepotřebuji, dobře. OK. You can't get through without my help. Oh, it's you, Agent Blackwoods. OK, velmi dobře. Osvobodili jsme nějakého. It is of utmost importance that you agree. While you do that, I'll go and search for an escape route. OK, ale... Hele, že bys mi jako... You won't be able to get through until the generator is deactivated. Že nějak pomohl třeba? O, to jsem o tebe chtěl. Go find the Nachstone crystal. No jo, to mi říká každý běž, čau. Upaluj do bezpečí. Upaluj, Zajdo. Zajdo, upaluj. Tajná mise. Škoda, já to zajdu vyčistit tady, když tak. Tu někdo? Není tady nikdo, ale tady něco je. OK, teďka už nebyl fail. Jinak říkám, hrozně se mluvám, že to málo komentuju. Mohl bych taky jako vypnout to. Počkej, co je tady? Tady nejsou vojáci? OK, nechápu, proč jsem se mložil. Dobře, takže si hezky polezu zpátky. Nesmím se zabít. Dobře, já zvládnu jsem to. Jsme dobří. No jo, ty jsi tam zase zabarikadovaný, co? Blbečku. OK. Jsme nahoře hezky vyčistili. Počkat. Jednahoru. Ne, já to můžu ještě dolů. Ne, to není možné. Furt to bude jezdit dolů. Oh no. Takže jdeme na vás. Jasný smrdíci. Jo. Zahrajeme si na odstřel, jo? Na pouč. Tak, jeden plišák, druhý plišák. Myslím, že to bude teďka třetí plišák, že? A čtvrtý plišák. Máme čtyři plišáky, tak teďka mi jedejte. Chcu svoje plišáky. Já chcu svoje plišáky. Dej mi mojeho plišáčka. Ach jo, vy jste zlí. Já chcu mýho plišáka. Dejme mýho plišáka, zmrdíku. Ne. Jo, teďka bude hodně plišáků. Plišáci, chci moje plišáky.
A jako... Jak se tam mám jako problížit přes ten těžký kulásek? Ty mě neštvi, plišáku, dobré, to je šestý plišák. OK, sedmý plišák, nebo tak nějak okolo té šestky nebo sedmičky. Chuchni si. Tam se dá nějak k němu projít? Ne, nedá. Jo, tadyk. A uvi, kde se ne. Tak. Nechápu, jak přesto můžeš střílet, když vidíš velké prd. To asi nedomysleli moc. Celé tahle tak hezky proběhnu. Kam teďka? Sem, jo. Jo, jo. Tady tohle to mě oslabuje o moje krystálky. Co je toto? Toto nic. Počkat, ne, tady budou ty potvory jedny pitomé. Já to cítím, že tady budou nějaké potvory. Já cítím, že se tady něco dneska vyvrbí. A nebo protože už jsem to hrál, to asi cítím. Dobré, toho plišáka jsem trefil, dobře, já. Je tady zlato? Zlato, jsi mě zradilo! Jinak přes prázdniny, mnohým lidem prázdniny už skončily, mě teprve začaly, takže budu se u kompu a točit let's play většinou. OK, já ho trefil, netrefil, teďka jsem ho netrefil, ano, teďka jsem ho trefil přímo do hezky, ale já jsem své plišáčky. Dejte mi moje plišáky. Co tu tam dole je? Určitě nic moc hezkého. Takže si dokážete představit, že tam určitě nepolezu, aby jsem se zabil. Umřete, serete mě, ty taky mě sereš, ty mě taky sereš. A ty jako co, já jsem tě střelil do nohy a ty nic? Ty neumřeš? OK, no, dobře. A vy dva tady co? Hej kamo, já chci svoje plišáčky, už mám tak 20, minimálně. Moje plišáčky, dej mi plišáčky, blbečku. OK, tady ho můžu zabít. Táhni, ty taky. Hej kamo, ten efekt máš nějaký zpomalený. Je tam ještě někdo? Ne? Dobré. Blbečku. Tak, OK, tohle magora bychom měli. Jinak vám budu říkat něco o tom, něco o ničem, protože vůbec nevím o čem. Co to tu je? Tam jsou nějaké potvory, ne, nejsou, máte štěstí, jinak by jsem vás zabil. Jestli nějaké potvory budou, a to vím, to, že budou. Ne, zájem. Takže jsme slyšeli, že tady budou nějaké kreatury nebo něco takového. A prý jsou hodně útočné nebo tak něco. OK, asi si radši vezmeme tuhleto zbraň. Já jsem agent Tomáš, teda dobrý postřeh. Já jsem vám tady zabil dva super šílené vědce. A vy až teďka, the man is a spy. Ty máš reflexky.
Come on, come on, go, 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 go. Jo, jenom kdybyste někdo věděli, Gogové tričko, tričko od Goga se objednává na internetu, nebo jako je nějaký obchod, speciálně Gogov obchod nebo tak něco. To asi ne, ale jako jen tak se ptám, víte, bylo mě to jako docela zajímavé, aby jsem se ho chtěl poriadit. Jo, jsem americký, máš pravdu. I'm American. Jako jenom v této hře. Real, nikolvěk. Vlog bych jsem chtěl udělat někdy o tomto prázdninovém týdnu. Ne, ne, tohle to nenávidím. Ale už vím jak na ně. Rozbijím sud. Oni začnou provokovat. Hej, tyjo, ta hra je dobře vlána, tyjo. Tady stačí jenom pár sudů vybouchnout. Tyjo, já jsem nezabil dva na jednou, jak to? A co svoje plíšáčky? Nepřestanu, dokud nebudu mít svoje plíšáčky. Prostě vůbec, ne. Jen jdu a budu chodit a střílet. Chci svoje plíšáčky. Až mi dáš plíšáčky, budu šťastnej. Dříve nepřichází v úvahu. Kakáš mě. Počkej, já bych chtěl ale zabít všechny. Ještě tady nějaký? Je. Jo, já taky vím, že jsem tady. To tu vypadá. Those things give me nightmares. I just wish we didn't need them to sniff out the proper Nezajímají mě tvoje pitomé řečičky. Počkat, ne, kam já jdu? Už jsem se lekal, že tady jsou potvory. Co to? Ne. To nepřichází v úvahu, co to je? To je nějaká první linie nebo co? Tyjo, ne, to nejde. Ne. Jdeme si zahrát na pouč. A jo. Pouč! OK. Takže tady tenhle ten let's play, asi díl se bude jmenovat Výprava na pouč. Ty umři. A vy dva tam taky. OK, tady tohle to bude asi trošku Tyjo, já chci svůj plišáčka. Možná plišáček bude z potvorek, udláme si potvorkového plišáčka. Vezmeme si nějakou ruku. Kdo tu ještě střílí? Kdo chce být součástí mého plišáčka? Já chci svýho plišáčka. Zajímavé. Sudy nemám rád. Slyšel jsem, nebo dobře, tak vím, že tahle ta zbraň se dá dobře vytunit. Že se to bude hodit na ty potvory hlavně. A já se tady musím uschovat. Jste až tam na vrchu, jo, vy zmrdí. Spadni dolů, spadni, pojď. OK. To mi chcete říct, že už snad už tady nikdo není, jenom a to nezakřiknu. Hej! Zrovna tečka. Ty jo, všechny jsem zabil. Já jsem killer. Ano, trezor dveře. Ne, já to chci zapnout, ne. Co jsem to udělal? Já to chci zapnout, já jsem něco vypnul. Aha. Jsou nějaké krystaly nebo něco? Krystal! Máme další krystal! Teďka mám nějaký... My máme štít! Kuchněte si!
Takže tíhle ti dosvítí, choď dopryč. Choď dopryč. Tyjo, ale jo, to je dobré. Že tahle tak, jak to vlastně udlám, tak to mám na furt. Že tady můžu být forever, tahle, v tom štítu. Že mi to neubírá žádnou tu, tu časovou energii, jak to tam je tady, to kolečko. To je zajímavý. Tyjo, jim svítí oči. Už ne. Pořád to mě neubírá. Zajímavé. Ne, já jsem asi propustil mutanty. O kterých se tady tak bavilo. Co jsem to za člověka? Co jsem to udělal? Tam něco vidím. Tam něco vidím. To je strašidelné. Au. Au. Ne. To se mi nelíbí. Wow. Pojďte sem. Pojď sem. Já se bojím. Mami. Nemám rád mutanty. Mami, pomoc, zachraň mě. Ještě? Ty vole, já se bojím, mama. Mám nervy. Fuf, když jste viděli, jak mi pulzuje srdce. Tak byste se z toho asi podělali. Tyjo, zle jedena. Tyjo, já jsem se lekl. To jsou svině. Ne, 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 nechci nahoru. Já se jich bojím. Vy neuhoříte nebo co? Ty vole. Fuh. Mám zbraň. Huh. Choď tady do prdele, mutanti. Tu jedničku si můžu vypnout, že zbytečně mi to žere energii. No ty vole. Kolik jich tu je? Ne, tadyk. Oni jdou všichni nahoru. Co to je? To je spiknutí proti lidem. Tahle ta hra je proti lidem. Co to je? Ne, mě něco zabilo, ne, to budu myslet na co nové. Ne, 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 kde jsem, kde jsem, kde jsem, kde jsem, kde jsem, kde jsem. Fuh, tadyk. Jdi do prdele, ty taky, choď. Nemám tě rád, ne, nechoď. Spíše tak nechoď. Tečka čtyřku. Ne, ne zase. Co to je? To je nějaké nesmrtelné nebo co? A to je nějaká elektřina, to mezi tím musím proběhnout. Uf.
zajímavé. Ty jo, myslel se kamiška a lagilně. A že přímo nechutně. Okej, okay, a tady tyhle ty mutanty jako budu střílet prostě. Protože vím, co mě... Zase! Ej, já si prostě na to nedávám pozor! To není možné! To není možné! To není možné, co já to tady vyvadím! Choď! Já si vezmu na ně tady toto. Už mě to přestává bavit. Zabij se, běž tam a zabij se. A jako ho to nezabijel. Aha, ho to předlalo vejpůl. Honem, jo, já jsem to dokázal. Kam tečka? Ty vole, já se bojím. Ty vole, mami, nedělej mě, nedělej mi strach. Ne, ne, to, tohle to nejde, to ne, ne. To chce tečka zase štít pro změnu, OK, kde se narodím tečka. And where I go there. Myslím, že tady tohle to bude asi jedna z nejlepších zbraní teďka. Kam teďka? Co? Ne, zase! To není možné! A tady tohle to nejsou faily, tohle to je poctivé úmrtí. A už mi za to nedávají ani médi. Už mi za to nedávají ani médiánky na pouti. Co? A jak to mám jako asi přeběhnout, když jsem zkoušel shift? Nemyslí, fakt. To jo, jsem dával shift, skok. Skok se shiftem, skok ze vším. Tak, OK. OK. Snad už to mám. There, OK, there. Já jsem říkal, že jsem někoho propustil. Ale ty mutanty se mi teda nelíbí. Ale vůbec. Nechápu, proč vždycky tyhle týmy se musí dělat takové strašidelné, vždycky v dolech. Jo, máme opustit Eriu. Co asi teďka dělám? Ha, aspoň se vám to celé zničilo. Co? Kam mám tečka? Kam? Ne, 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 ne. Sídláte srandu. Ne. Aha, tak tam ne. Šutry padaj. Šutry mě zabijou. Já vím, ty jsi chtěl zachránit, ale nějak jsem ti v tom, nějak jsem ti to překazil, já vím. Okej. Dere? Na žebříke. Oka na žebříke. And where are I? Tadyk? Ne, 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 ne. Ne, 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 ty potvory jsou všude. Ty se snažíš dostat ven z toho. Si chuchněte, nic nebude. Říkám, si chuchni. Jo, dodělali jsme tu misi.
I went on a mission to investigate mission farm, ano, farma. Dobře. Continue. Tenhle tam se nebyla dvakrát nejpříjemnější. Ano, a PJ je v pohodě. Zajímavé, jeli jsme někde na vlákovém nádraží a teďka jsme někde... Bůh ví kde? Že to zase nebude ten těžko obrněnec. A se mě... Já něco řekl. Ne, já věděl, že ten bastard tady bude. Táhni! Já chci svoje méďanky! Já chci svoje méďanky, říkám! Dej mi mýho méďanka! Jo, už. Už jsem ho dal, haha, až po ptákách hajzle. Já ti to říkal, zmrde. Ne, už mě štveš. Zase ptarik, zase. Myslím, že tady dojdu a ukončím to. Bo tahle tam jestli byla dost náročná. Ok, ještě si poslechneme tohle, to dodělám své misi, takže to ukončím. Ještě bych chtěl nahrávat Minecraft. Teďka to ukončím, takže vůbec... Nevím, no. Stopnu to... A juknu se, jak jsme na tom s časem. To bych udělal jako první a jako druhá věc je... A jako druhou věc by jsem ještě, no, prostě takto. Teďka se juknu, jak je to vlastně, jak dlouho natáčím. A nebo ne, víte co, já už to teďka ukončím, budu si pamatovat, že jsem tady u tohle. U tohle toho Nimanda a udělali jsme misi farm. Takže se s váma loučím, díky za to, že mě podporujete, už mi tam narostl další odběr, díky, že mě podporujete, že se na mě koukáte a já se s váma rozloučím a takže se s váma loučím. Ahoj! Teda u dalšího dílu z Wolfensteina bez Minecraftu. Ahoj!